lidička jména ostatní, který sdílovali na Facebooku, který opravdu hodně sdílovali. Jestli ten film má pomoct někomu, kdo prošel zkušenosti úmrtí nebo tak, má optimální dílku. Takže minule opravdu andělé mi poslali 20-minutovou meditaci. A upřímně, když jsem si to video poprvé pustila, já jsem u té meditace odpadla. Wow, ty rávy mi dneska dáváte, to je dneska masakr, ale opravdu masakr. A kde mám tu pavou jedbu? A v mysli si řekněte, ano, chci poléčit, chci, aby do mě vešla léčivá síla a pak to bude fungovat. Takže se připravte. Ale necháte mě taky dokouřit? Můžete si paní Metrová nakouřit? Alergie na pyl. Takže ten pyl v té květině představuje mužský sperma. To znamená, že všechno, co je s tím pylem, co je s tím jarem, kdy ten pyl lítá nejvíc, se točí kolem sexuálního konfliktu. Takže to může být něco jako irituje mě, že nemohu uspokojit svoji ženu. Irituje mě, že nemohu uspokojit svého muže. Budu oči, ať schová klíčky. Zobákem chci štípat lístky, já! Takže kdo na mě kouká, pojďte na živej chát. Finance. Ano, mám zde starožitné mince. Pokud jste si všimli, starožitnosti mám ráda. A nebudu zde ukazovat novodobé bankovky ani mince, ale uděláme staré kouzlo, že nastavíme pěkně tyto dva nerosty, necháme je působit a působí i na mince. Vezmeme sůl, mince posolíme, nebudeme je ocucávat. Děláme to zase všechno za úplňku. Takže já jsem Pérová kartářka. Kdo se chválí sám sebe, moc to v životě nezíská. Ale v čem se můžu pochválit? Jak odpočívám, to vám ukážu. Mně to není tak cizí, protože v minulém životě i to jsem kdysi musela podstoupit. Lidi jsou cítit takovou jako plesnivinou, jo, když jí ty uzení. Jste hodně vnímavá, vy vlastně vidíte i aury, vy tam toho víc vidíte. To jste nám ještě tady neřekla. Vy to si toho člověka povídání úplně naskenujete. Já, jak jste sem přišla dneska, tak jsem viděla, jak jste si nás tady všechny hezky naskenovala. No ale taky jste tam byly krásně, krásně zářivé aury. Jedna lepší než druhá. Dobrý večer, Janičko. Chtěla bych se vůbec celkem zeptat na kamaráda Ondru. Točí se kolem něj dvě pochybiny muži. A já mám o něj strach. Nějaký stýlem. No jo, na kamaráda Ondru. Za prvé, děvče, nevím ani, jak se jmenuješ, kolik je ti let, a teď ty otázce celkem ani nerozumím. Ty ho miluješ, ty se bojíš, že chce chlapi, nebo já tomu fakt nerozumím. Tohle bych je. Tohle, když máte chřipku na chlazení, dvakrát, třikrát denně v klidu vypijte a do 24 hodin bude to pryč. Mm-hmm. Jak se tam nahoře dívají na tyhle ty přístupy systému k lidstvu, jak vůbec nahoře přistupují k systému jako takovému, který je tady vlastně destruktivní? No, oni hovorí, že je to strašně zastaralé, takýto způsob fungování. No to je teda, už tam dávno nemají.
sleduješ pohyby. Já jsem tam normálně byl škapal, oni všichni, jo, co nečekal, tak jsem tam sklidil asi 10-letý a aplaus. Jo. Je to výklad, ve kterém použiju karty truchlení na to, abych se podíval na věci, které tě mohou blokovat. Alenko, vy od nás máte webinář numerologie. Ne, nemám. No, to je škoda, protože kdybyste ho měla a učila se s pastelkou, což je opravdu úplně super ten webinář, tak už byste se podívala tady do té tabulky, kterou já teďka vytvářím, a zjistila byste, že s tímto člověkem nemůžete mít nic společného. A protože je tady osoba, která mě obtěžuje delší dobu, dáme návod k tomu, jak se ho zbavit. Kartářky v akci, Janina a Pája, Facebook. Já se zvědavá, kdo tu soutěž se zúčastní. A je to vytvořit hamburger. Vyzkoušení to, jestli teď máte nějaký chřipky na chlazení, napište pak nám. Jo? Takový ty preparáty venku, co si budete kupovat, toho, já by se obávám, že se to nezbavíte rychleji, než kdybyste vůbec nic nejedli. Protože vedle vás je úplně, podívejte, 3 devítky, to znamená tvrdý, tvrdohlavý, drsný, a všechny další věci. Vy, když se podívám na vás, na citlivou tady 22 v mřížce, tak to prostě nejde dohromady. Vezli husu, autobusu, vezli husu, trolejbusu, já! Nikdy o tom nebudete mluvit, zlatíčka, že dokážu přivlat i předky. Máte boží oko. Pravdu mají ty konspirátoři, co říkají, že my jsme pokleslá forma lidí. Si přátelé, představte, že existuje teorie, že vlastně vůbec ty opice a ty takzvaný primáti, to není, že my jsme vznikli z nich, přátelé. To je tak, že my jsme byli samozřejmě naklonovaní mimozemšťanama, nejspíše lidem Anunnaki, abychom byli takový tady bioroboti na tu těžkou práci. Jenže, jak to říkají i báje, tak pak se samozřejmě stalo, že jsme jako i my získali přístup k duchovnímu poznání.